Musím citovat svého kamaráda Bobka, kterého vy taky velice dobře znáte. A Bobek je militantní nekuřák, ale ne zas tak až militantní. On říká, no já už tě to vidím na očích, tak uděláme pauzu. Jako mi to jistě teď vidí pan režisér na očích. A on říkal, to by muselo mít každý auto nálepku, jak mají tyko na těch cigaretách, cigarety zabíjí, cigarety ničí tvé okolí, tak by mělo mít každý člověk, který vlastní auto, by měl mít napsáno, jsem potenciální vrah, protože zabijím. A pak by to bylo vyrovnané. Alebo dát každému fajčerovi katalyzátor. A také 3,5 kilové cigaro by ho už odradilo. Jestli mluvíte o Pavlu Bobkovi, ano, tak to prý je autor známého výroku proti další vražedné zbrani, a sice říká mlíko od rakve víko. On má mnoho krásných výroků, ano, to je pravda, ale ke krtkům se ještě nedostal. Ale, jen co povolí půda, uvidíte. Ono, viete, ono je rozdiel nejaký medzi tými alkoholikmi a fajčiármi, pretože on na zastávke preto môže byť ten ochlasta, pretože keď on si naozaj všetko, čo vypil, neodloží niekde v vašej blízkosti, tak je tolerovateľný, ale ten si odkladá furt. Však on, pán primátor, tiež by si mohol uvedomiť, snímať ma, hej, že on ten zákon nie je namierený proti ním, týmto postihnutým, aby ich týral, týchto chorých ľudí, ale aby chránil tých, čo ich chcú prežiť pre Boha. Ďakujem vám za pozornosť. Vily vyvolených nestojí ani na Harfě, ani v Bratislavě, nýbrž v Harachově. Na lesním pozemku obehnaném vysokým dřevěným plotem. Na zimní rekreaci tam jezdí poslanci, tedy osoby se základním platem 57 600 korun českých. Zřejmě proto jim ceny odpočinku dotuje stát. Za jeden den zaplatí zákonodárce či jeho rodinný příslušník 60 korun českých. Za plnou penzi 166 korun. Ceny ubytování v soukromých penzionech jsou přitom v Harachově nejméně desetinásobné. Není to trapné až k naštvání? Poslankyně za ČSSD Hana Orgoníková soudí. Já se nedomnívám, že by tohle lidi strašně dráždilo, pokud se o tom nepíše. Tak vážení, popouzí vás, že vaši zvolení zástupci musí trávit dovolenou v tak levné ubytovně. Jak říkala správně ta dáma, pokud se o tom nepíše, tak se to nedovím. A takto ty noviny rozoštvávali už za komunismu. Hej. A nedají pokoj tým papalášom a nedají. Čo, může za to ta chudera Orgoníková, že ju nějaký blázon zvolil? Já jsem k tomu slyšel jenom, jak se vyjadřovala jedna komunistická poslankyně, a ta říkala, jako, že pravda, že to jako není dobrá věc a že ona je teda ze strany, která prosazuje tu rovnost a žádný třídní rozdíly, že jo, a tak dále, a že přece jenom by si všichni měli být rovní a že to není teda úplně košer, že 60 korun za noc, když to přitom stojí 900 nebo 1000 korun pro normálního občana. A že to chápe jako zástupkyně této strany, nicméně, že když už je tato možnost nabídnuta, tak proč to nevyužít? A přitom jich samých, ty poslanců, by to malo urážat, ne? Však preboha, čo tam já můžu... Já kdybych byl poslance, tak bych skutečně to dal do médií, že já jsem nedal 166, já jsem dal 1000. Ale ne, no za těch 60 korun, ono to může být reálné, ale čo tam můžu mať za tu sumu, že má to zmysel, no takto se obetovat. Ten primátor například, že jsme hovorili, tak ten má město pracovně plynovou komoru, to je jedna. Tuto zase, títo sa obetujú, no čo, v tej izbe chrápu asi na stojáka. Za 60. Oni niekteří politici už nejezdejí práve do Harachova, ale jezdejí do Ameriky. To už nebo víme. Na Sejšli, nebo takhle, jo, teď to víme. Ale ano. Tam přiznaj, byla taky kauza, že teď nedávno. Na to se dostaneme. Jiří Paroubek si řekl, že do voleb musí schodit 10 kilo. V Kramářově vile proto už vzniká malá posilovna.
Premiérovo cvičení povede herec Jiří Krampol. Dietu mu nastaví světoznámý dietolog a fitness konzultant Vít Chaloupka, který zbavil sádla například už Václava Neckáře či Naďu Urbánkovou a zacvičil si i s Tony Blairem a Georgem Bushem. Jiřího Paroubka tak čeká striktní dodržování principů dělené stravy. Vážení, jestli si dobře vzpomínáte, tak něco podobného chtěla s panem Paroubkem provést slečna či paní Skořepová, jeho první mluvčí, a on ji za to vyhodil. A teď se vrací ke křížku. Co zatím asi bude? Já vám řeknu, co zatím bude. Já si jsem skoro jist. Všichni víme, že když někdo hubne, a zvlášť třeba o 10, o 15 kilo, tak se stává protivným, nevrlým. Já mám pocit, že toho Jirku Krampola tam nastrčila ODSka, protože protivnej nebo nevrlej chlap nemůže vyhrát volby. A můžu se vás, pane doktore, zeptat, krom těch krtků, zda on byl kdy vrlej a veselej? Prosím? Jestli byl brlej někdy. Jestli byl někdy. Já myslím, že to je milý, příjemný a rozšafný, bodrý, kulatý pán. Ale možná, že kdyby tam šel se svojí milostivou, že by měl aspoň zábavu, kdyby babča taky šlapala na tom kole. On ten Jirka Krampol, keď to neví, že ten Jirka mu stále může povedat, nikdo není dokonal. Jirka Krampol se, já Jiří taky znám, a Jirka Krampol se tímhletím hubnutím a cvičením zabývá už několik let. To já vím, on je v tom odborník. A proč to neskusí na sebe? On to, vidí, on je, ano. to je všude samej pekáč, samej sval, Jirky. No, skôr pekáč. No, to se říká, pane Markovič, odborně, že máte pekáč buchet. Že já jsem taky chodil do fit centra, nic se nepovedlo, jo, ale že tady vzniknou takový jako buchty. Bochánky. A to chce Jirka Paroubek taky, že já nemí takový jako buchty a... Ale tak mě napadá, když budeme mít hubeného premiéra, nepřijdou s ním hubená léta potom. A nebo je to možná nějaký, má to nějaký význam. A jak říká tady pan doktor, možná nastanou krušná léta. Pana premiéra treba upozornit, že keď sa na ňo chystá niekto s dietou, je to zaručene podvodník. U nás máme jedinú autoritu, je doktor Bukovský, ktorý mi hovorí, a ja sa na to neprišiel sám, to ma mrzí. Pozrite sa, koľko je diet na svete? Prečo je ich toľko? Pretože ani jedna nefunguje. Keby fungovala jedna jediná, tak tie ostatné neexistujú, samozrejme. To je celý hlavolam. Milí diváci, Bulvární noviny naškly pana Škromacha, že si s celou rodinou užíval za oceánem za peníze českých aerolinií. V New Yorku ministr oslavil své 49. narozeniny. Letenky koupil u ČSA a přes aerolinie objednal i ubytování v hotelu Wellington na 7. Avenue. Celá tato cesta byla moje soukromá, byla v mém vlastním volném čase, byla s mojí rodinou a byla za moje peníze. České aerolinie jednoznačně odmítají, že by jakkoliv financovali pobyt ministra Škromacha v New Yorku. Podle ministra nebylo ubytování luxusní, jeho děti spaly na rozkládací pohovce. Za hotel podle dokladu, které ukázal novinářům, zaplatila si $900, tedy necelých 23 tisíc korun. Kreditní kartou nebo hotovostí? Hotovostí, ano. Tak vážení, není to skandál, že děti českých ministrů musí nocovat na nějaké přistýlce či na rozkládacím kanapě? Preto kanapy? V tom Harachové stojá na izbách za 60 korun, lebo páni si rozkládají postele v New Yorku. Mě bylo jenom líto tý mluvčí Čes a tý slečně Novotný. A ta stála za to. Tu by mal nakreslit, a ne toho. Mám. Máte tam Novotnou. Svobodu politikům v cestování. Svobodu. To je prosím Jitrnice. On tam něco jedl dobrýho, tak si říkal. Já bych si to taky dal líbit, rozumíš, že bych byl politik. Jitrnici? Tak ne, tak bych si řekl. Strávit narozeniny nebo Vánoce, tak víš, tak teď třeba v té Paříži už je to tak jako možný, nebo tak v té evropské části, a letět do New Yorku na 7. Avenue a udělat si. Já kdybych byl politik, tak bych to taky využil za ty prachy. Já věřím, že to byly jeho prachy, jo. Odkud je měl, to nevím, ale ta dovolená,
ta dovolená musela stát hodně peněz. Já to hned takhle mám spočítaný. 150 000. Tak vidíte, já bych to taky tak spočítal. Kdo by to nebral za ty prachy, no. Ale pravda je, že on slíbil, že dodá nějaký podklady, ale nedodal. No on teprve píše teďka. Ne, to zase on přece jenom ne, to musí připraven, být, přátelé, měl to napsaný. Promiňte, ale to fakt musí jít zážitek. To jako když letí hvězda. Vědí, že v ČSA, že letí teda ministr, takže letěl určitě v luxusní třídě. Teď ty děti, všecko. Maminka říká, podívejte kluci, kde bylo děti, kam to taťka dotáh. Teď jedou tím žlutým taxikem na tu 7. Eveny. On si stoupne v tom v okně a říká, vidíte to? A to je ta moje práce. Že v tom letadle museli platit nadváhu, pač tam vezli ty skládací pohovky. A mě zarazila ještě jedna věc, že pan Škromach tak zdůrazňoval, že na té dovolené byl se svou vlastní rodinou. Jako kdyby jindy jezdil s cizí rodinou. Jste někdy jako byli na rodinný dovolený a měli tam Škromach. Bohatý lidi a vysoce postavení lidi, já teda nechci teď podezírat to pana ministra. To pan Kletov mluví jako z vlastní zkušenosti. Ano, můžou mít ještě vedle rodiny, můžou mít ještě... Škromach. Asi tak. Já myslím, že od té doby, co je Škromachův kolega ministr rád, tak je jasný, že už si na to musí dávat bacha a musí říkat, s kterou rodinou tam jde, jestli s tou vlastní, nebo s tou, co má jako tu počinou, že tu obligátní. Ne, tak by se mohl třeba navrhnout zákon, že každý občan, který jede na dovolenou, by měl povinnost vzít si nějakého Škromacha sebou, aby se předešlo skandálům. Čili místo Bedekra, Škromacha prostě. Tak. To tu máte koníčky, teda. Možná je. Ale tam v té reportáži se někdo divil, že smáli jsme se tomu tady, bylo to placeno hotově, nebo bylo to placeno kartou, že jo, teď se to prostě, teď to, se to nějak nerozuměli. Mně se někdo zeptat, jestli je to placený šekem nebo kešem, že jo. Tak tohle tou maďarštinou já bych v úporu taky nevěděl, co na to říct. Takže vůbec se mu nedivím. Jako vám platí Johnny Cash dovolenou? No, platí. No, platí vám. Je pane doktore mrtvej, ale... Nevadí, on má nadáci. Tam je nádherná písnička, to se nikdo nedoví. Ty můj kvítku medový. Ano, to a já myslím, cash? Že to bude hit pana Škromacha. Pan ministr Rád je natolik populární, že se stal inspirací už i pro billboardy, které po celé republice nechal vyvěsit neznámý mecenáš. Na billboardu se skví černý nápis připomínající ministerské varování z krabiček cigaret. Ministr zdravotnictví varuje. Vše, o čem nerozhoduji já, škodí zdraví. Davida Ráta billboard pobavil. Je dobře, že pořád dokážeme věci řešit s humorem. Je to lepší, než když se všechno bere smrtelně vážně, poznamenal. Nemáte dojem, že humorná řešení ausgerechnet ve zdravotnictví by nemusela skončit jenom smrtelně vážně, ale i smrtelně? No pan Rád, myslím, že se snaží o to, aby náš věk byl zkrácen a to nemá s kuřáctvím co dočinění, protože nedostaneme ty a ony prášky, pak nedostaneme tu a onu péči a on se už o to postará, aby vlastně naše generace už tu nebyla. Já můžu navázat, protože ano. Já si vzpomínám taky jeden náš divák, pan Jiří Eliáš, nám poslal velmi hezké heslo právě pro pana Ráta a to zní nemocných si nevšímejme, na mrtvé nehleďme, hlavně, že zvítězíme. To je v tradici. Pardon. Ale já si myslím k tomu billboardu, že to je klasický příklad toho, že i negativní reklama je reklama, že si ten billboard sám zaplatil, že si myslím, že Rád to má jako dobře zrátané, abych to navázal tady na řeč pana Markoviče, abych promluvil v jeho mateřštině. Říká se mateřština slovensky maternica, slyšel jsem to dobře. To znamená, že já teraz rozprávám svojou děložnou rečou, hej? No ne, tak dobře. Tak přiznávám, bylo to trošku zprostý, ale mě jenom zajímalo, jak se z té maternice vykroutíte, no.
Ne, tak když probíráme ministra zdravotnictví, tak se dá zabrousit do anatomie. Já si myslím, že to je pořád. Zostaň mi tam, tam je příjemně. Ale mně se líbí u těch men, že třeba jak rád bojuje s těma lékárníkama, takže třeba šéf lékárnické komory se jmenuje Chudoba. Což třeba málo koho napadlo, Lubomír. A to je nomen omen, oni mají ty nadstandardní příjmy, asi, jak říkal pan Rád. Chudoba, no. V Turecku je minister zdravotnictví a ten se jmenuje Recep. Recep Akdak. Takže já si jedu po tyhle linie a je mi fajn celkem. To zase vypíš a pošle do lékárny. Já znám fotografa, je baví. Jo? Dělal v Mladý frontě. Za to tač. To jsem myslel, že byl něčím odvážnějším teda. Od toho jména. V té době nic odvážnějšího nevycházelo. Jak jsi říkal, Recep Akdak. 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 A tak to u nás bude brzo, ještě chvilku bude rád vládnout a bude to Recep a kde? A za kolik? A za kolik? A za kolik? A proč? Ale já, když jsem pozoroval v poslední době výkony pana Ráta, tak jsem zjistil, že on po 1. lednu začal objíždět ty nemocnice, které nemají smlouvu s Všeobecnou zdravotní pojišťovnou a prostě chtěl zjistit, jestli tam poskytují náležitou péči, ačkoliv tedy ví, že ty nemocnice za tu péči nedostanou zaplaceno, takže já mám dojem, že bychom měli pana Ráta podporovat, protože on se snaží konečně zavést bezplatné zdravotnictví. Ale já tak sledujem, že vy už s ním počítáte, že jak to asi dopadne, kam to on vedie, ako sa to skončí. Vy už ste tu všetci väčšinou v černom. U nás je dobré. No, pokud jde o věštění budoucnosti z barev, tak se podívejte, co vy máte. Na moment. A všimni tě ten kompromisík jsem dal. Já rátám za všetkým.